Esther Harrison není u nás ještě tolik známá autorka, pochází z Holandska a nyní právě v těchto dnech vydává nakladatelství Argo její román, nebo možná spíš novelu, která se jmenuje Žízeň. Je dobře, že právě u této premiéry může s námi být autorka. Já vás vítám v Praze. Dobrý den. Thank you. A já bych se zeptal, budeme se bavit o vaší knížce. Tento román má takový tragický podtext, protože jde vlastně o poslední týdny života jedné z hrdinek. Ta se svěří své dceři s tím, že má vážnou nemoc a že její život se chýlí ke konci. A teď se to odvíjí od toho, jak ta její dcera na to reaguje. Je to takový zvláštní motiv a já bych se zeptal, jestli jste právě v této vyhrocené situaci chtěla ukázat, že se člověk dokáže změnit k lepšímu, a nebo že jedná třeba pod nátlakem svědomí a udělá čin, který se od něho nepředpokládá. Protože je potřeba říct, že vztah mezi matkou a dcerou nebyl ideální. Tak chtěla jsem ukázat, že ten příběh matky a dcery v tomto kontextu může být podobný a že dcera se tady snaží chovat modelově tak, jak by se měla chovat a snaží se být tou dobrou dcerou. Ale z pohledu té matky jde taky vlastně o ústupek, protože ona přistupuje na to, že ta dcera se k ní nastěhuje a že bude tou dobrou dcerou z důvodu, že nechce tu svou dceru ranit. Ale také s tím vlastně není úplně smířená a není to její ideální volba. Takže obě dvě vlastně mají ten dobrý úmysl, být tou ideální dcerou a tou dobrou matkou. A vše vlastně obě se navzájem ubližují, protože ani pro jednu to není ta přirozená poloha jejich vztahu. A v čem si myslíte, že to je, ta dcera jmenuje se Coco, že to je proto, že není obdařená schopností mít někoho upřímně ráda, a nebo že se stala nějaká chyba ve výchově? Tam se píše o tom, že když byla dvouletá, taky její matka zavírala v pokoji, zamkla, a jestli si to od té doby nějakým způsobem toto nesla sebou, a pak nebyla schopna objektivně nacházet ten pozitivní vztah. Takže ona vlastně, ta dcera, se rodí s naprosto odlišným temperamentem než její matka, což je vrozená věc, kterou ona nemůže úplně ovlivnit. Ale zároveň v důsledku výchovy té své matky ona se příliš nenaučí s tím svým temperamentem zacházet a ta matka k ní přistupuje stejně jako k sobě, čili tady dochází k tomu střetu, že oni jsou odlišné, ale vlastně navzájem se neumí úplně pochopit a přizpůsobit. Myslíte si, že to je běžný vztah dcery a matky, takové to nepochopení nebo odcizení? No. Ne, tak nemyslím si, že by to bylo normální. Záměrně tohle je postaveno v extrémních rozměrech, ale zároveň to dobře ukazuje, že rodina je místem, kde ti lidé spolu žijí a nemohou si ale vybrat, s kým žijí a v jakých podmínkách, takže jsou nuceni se právě přizpůsobovat. Tak by mohla následovat taková banální otázka, odkud se čerpala inspiraci, ale já bych se spíš zeptal, jaký byste měla vztah se svojí maminkou, nebo máte? Tak já mám vztah s mojí maminkou velmi odlišný od toho, který vidím v knize. A je to častá otázka a jedna novinářka dokonce přišla do domu mé maminky, kde jsme dělali rozhovor a vyloženě si oddechla, když ji viděla a říkala, je, vy máte normální hezký vztah. Takže v té knize vlastně, když jsem psala, tak se spíše bíjí takové dvě
dvě polohy ve mně, kdy vlastně já v sobě mám jak tu koko, tak tu matku a obě je chápu. A když jsem psala, tak jsem se prostě nemohla rozhodnout, která z těch povah by měla převažovat, tak tam jsou takhle na stejno obě. Já si myslím, že to už je pak na čtenáři, aby si vybral sympatie k jedné nebo k té druhé. Yeah, it's up to the reader to decide which one is more sympathetic. Really? Yes. I can't. A jak je to ve vašich ostatních knihách? Snažíte se v nich řešit svůj problém, a nebo se zaměřujete na obecnější takové všelidské problémy? Takže na začátku si myslím, že ty knihy jsou vlastně velmi osobní, ale zároveň, když píšu, tak, tak se snažím to udělat přístupné co největšímu počtu čtenářů. A vlastně, když během psaní té knihy se vlastně začnou ty zápletky a ty problémy všelijak měnit a poté zobecňovat, ale na začátku je to velmi osobní. Vaše knížka získala některá ocenění, i kritika ji přijala příznivě, tak já bych se ještě na závěr zeptal, jaký máte ohlas od holandských čtenářů? Kniha vlastně, jsem si jistá, jak byla přijata, ale z pohledu prodeje je taky prodávanější a tuhýší nejčtenější knih, které doposud vyšly, takže byla přijata vlastně kladně jak kritikou, tak z pohledu čtenářů je nejčtenější z mých knih, které ale nejsou úplně jako většinový bestseller, nečte úplně každý. A to vyplývá také z charakteru vaší knížky, že to není nic podbízivého, ale já myslím, že jestliže tento váš román je nejčtenějším z vašeho díla v Holandsku, takže vám získá i jméno v České republice a že Ester Kertsen bude zde také již žít v povědomí nejednoho milovníka knih. Já vám děkuji za rozhovor. Thank you. As a Dutch author. Thank you. Thank you for the